Zamčený. Zamčený. Tak mě natočím auta. No, když tvé fuj. Pinďo! Reportéři čet. Knaze! To je hajzl. Tak na to šta v pole. Ano, musíme vám říct, že tady to je strašný hajzl. Ano, tady ten, který ho právě vidíte. To řeže. Pinďo, pasem! Pak bychom mohli dát maraton. Reportéři čet. Tak právě mi zdrhnul pes. To se nějak vrátí, ale... Neuvěřitelné. Teďko vidíte obrazy v poli. Ne, to je Jurský park. No, jasně. Udělej držku. Já ukážu ty mé oči. Pinďo, posem! Hej, Ano, v žabkách se velmi blbě běhá. co? Že v žabkách se velmi blbě běhá. Dobře, dobře. Já si zapomínám brejle. No to se naprosto